Vykartované Holaštůvku nahradil v sestavě Budinský, pro kterého to byl teprve první ligový start v této sezóně. V základu pak měl premiéru také 17-letý útočník Šmiga. To v Karviné byla na programu Derniéra. Kapitán Janečka měl před sebou poslední zápas v karvinském dresu. V létě mu totiž končí smlouva a novou nedostane. Slezské derby začalo zostra. Hned v úvodu zahrozili hosté. Čmelík se prokličkoval k pokutovému území, dostal se ke střele a domácí golman Budinský musel jít na zem. Hned na to mohli otevřít skóre Ostravané. Kaloč nejprve po rohu nastřelil v dobré pozici tyčku a z následného závaru se ve velkém vápně dostal do tutovky Kuzmanovič, jenže přestřelil bránu. Srbský záložník si neporadil v zakončení ani o chvíli později, když po Azevedově přihrávce střílel jen do prostřed branky. Karviná chtěla na aktivitu Baníku odpovědět. Po centru Siňavského hlavičkoval v pokutovém území Čmelík. Jeho pokus mířil mezi tři tyče, ale domácí kapitán Fleischmann míč na poslední chvíli srazil na roh. A byl to právě Fleischmann, kdo byl u další baníkovské šance. Zleva našel volného Kuzmanoviče, ten se ale ani do třetice neprosadil. Na úvod druhé půle se blízkl povedenou individuální akcí Buchta, který našel v pokutovém území volného Azeveda a ten se ve skluzu nemýlil. 1-0 pro Baník. Brazilská samba však brzy skončila. Ostravany v 58. minutě schladil Estonec Siňavsky, který se po Janečkově centru a chybě Budinského dostal ke snadné hlavičce a vyrovnal na 1-1. Baník si nechtěl nechat výhru před domácím publikem a několika svatebčany ujít. Hřiště však ve druhém poločase občas zahalila mlha z pyrotechniky a možná, kdyby měl Buchta lepší střelecké podmínky, tak by jeho pokus neskončil pouze na tyči. Ostravané byli v závěru blízko druhé trefě. Zajíc utekl karvinské obraně, ale byl trochu z úhlu a tak jeho střela těsně minula bránu. Na konci měl domácí útočník šanci na reparát, ale ani na podruhé neuspěl. A i kdyby se trefil, tak by gól kvůli offsideu neplatil. Baník tak ve slezském derby remizoval s Karvinou 1-1. Má to rychlej spát, a proto nejím, nespím častokrát.